Presti. Teď jsem měla slíky a upravila. Ale pěkně nechtěl. Když se podíváš do táto... Kde je táto země? Povíme to večera jako kandidát, ale už no. Váčáci. Já jsem nešející věci. Jdeme spolu jezdcu. A co to je Renault? Jaký Renault? Jeez. Já nekupujeme Renaulta. Kolik to má koní? Kilovat? Ale toho dýza, to má 90. Znám nové auto. A tě zalepšu než nějaké staré.